Strana 28, cvičení 3D, přečteme si zadání. Narýsujte obdelník EFGH. Délka strany EF rovná se 3 cm, délka strany FG rovná se 4 cm. A obdelník KLMN, který má strany dvakrát delší než obdelník EFGH. Takže hned na začátku. Společně uděláme pouze náčrtky, Protože ty konstrukce dvou obdělníků by trvaly strašně dlouho a já si myslím, že máte zkušenosti ze cvičení 3A, 3B a 3C a zvládnete to sami. Takže pustíme se do těch, do těch náčrtků. Tak, a i u náčrtku se musí přemýšlet. Zkušenost z úlohy 3B. Obdélník strana EF, no a vidíte, je kratší než FG, čili strana EF. Tady musí být kratší než strana tahle. Tak, takhle by to asi mohlo vypadat. Je to náčrtek od ruky. Připomenu si ty pravé úhly. Pojmenuji vrcholy. G. H. Doplním strany EF. Délky stran 3 cm. 3 cm. FG. 4 cm, tak tohle vypadá docela reálně. To, co má být kratší, je kratší než to delší, výborně. Tak, ale to není všechno. My máme ještě rýsovat obdelní KLM, N, který má strany dvakrát delší. Dvakrát delší znamená dvakrát více, krát delší, krát více. No, takže já si tady načrtnu něco nebo něco obdelník dvakrát, další, tak jedna, dvě, no a teďka, no, je to náčrtek, jedna, dvě, no, tak budete mít jeden obdelník trošku menší, jeden větší, tak a ten se má jmenovat K, L, M, N a je to obdelník, takže pro něj ty pravé úhly budou platit taky. No a teď si musíme spočítat, jak budou ty jeho strany dlouhé? Takže délka strany KL rovná se. Ta odpovídá téhle straně EF, tam dole. A je, má to být dvakrát delší, dvakrát více, takže dvakrát ta délka strany EF. Čili KL rovná se dvakrát 3 cm délka strany KL rovná se 2x3, 6 cm. Takže my si to do toho náčrtku dopíšeme. 6 cm tady a protilehlá 6 cm tady. Tak a ještě LM tady. Délka strany LM rovná se dvakrát delší, dvakrát více a to odpovídá téhle straně. F FG, čili délka strany LM rovná se 2x4 cm. Délka strany LM rovná se 2x48 cm. Takže si to napíšeme, doplníme do náčrtku. Sem 8 cm a protilhela stejně dlouhá. Tak. No, a já jsem slíbil náčrtky konstrukce, už ne. Tak, EFGH, víte, jak rysovat? Dobře. Obdelní KLMN, strany dvakrát delší, jak jsme k tomuhle došli. Rozumíme tomu, jak jsme to vypočítali. Tak. No, a co nás zbývá, abyste si náčrtky udělali do svých sešitů, no a v konstrukci pokračovali úplně sami. Držím vám palcem.